Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. V dnešním videu si shrneme vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí, ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, detailně se podíváme na problémy v Manchester United, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Výsledky zápasu: Sheffield Liverpool 0-1, Tottenham Southampton 2-1, Wolves Watford 2-0, Aston Villa Burnley 2-2, Bournemouth West Ham 2-2, Chelsea Brighton 2-0, Crystal Palace Norwich 2-0, Everton Manchester City 1-3. U hráče kola jsem tentokrát neměl vůbec jasno. Žádný hráč nějak extra nevyčníval, ale nakonec moji důvěru dostal Riyad Mahrez z Manchesteru City. Sezónu sice nezačal v základní sestavě, ale když v posledních týdnech nastoupil, tak byl vynikající. Proti Evertonu střelil rozhodující gol na 2-1 z přímého kopu. Krásná umístěná střela přímo k tyči. V celém zápase byl ale nebezpečný a šla přes něj většina útočných akcí Citizens. Pro své spoluhráče vytvořil luxusních 5 šancí a po celou dobu utkání byl rozdílovým hráčem. Objevem kola bude talentovaný stoper Chelsea Tomori. Londýnský celek udržel čisté konto na domácím hřišti proti Brightonu a Tomori předvedl vynikající výkon. Angažoval se nejenom při defenzivních povinnostech, ale zároveň se na sebe nebál vzít zodpovědnost při rozehrávce, čímž pomáhal rychlejšímu přechodu do útoku. Roste z něj velice zajímavý hráč a Lampard si může mnout ruce, že objevil dalšího talentovaného mladíka a velice šikovného fotbalistu do budoucna. Naopak zklamání je pro mě pravý back Tottenhamu Aurier, který svým zkratem téměř znovu připravil Spurs o další důležité body, když se ještě v prvním poločase nechal hloupě vyloučit po dvou žlutých kartách. Věděl, že má žlutou kartu, přesto protihráče držel za dres v situaci, kdy je to téměř 100% žlutá karta. Zkrátka za podobný faul v drtivé většině případů dostanete kartu a pokud už jednu máte, je lepší hráče nechat běžet, protože taktický faul se změní v taktický fail, což se v případu Aureira samozřejmě stalo a pro mě je to zklamání víkendu. Tentokrát nebudeme rozebírat konkrétní zápas kola, protože se žádný extra atraktivní nehrál a rozebereme si jedno téma, což je krize Manchester United, respektive jestli tenhle Manchester United je nejhorší v historii. United tenhle víkend sice nehráli, zápas se čeká až dneska večer proti Arsenalu, ale prostě během víkendu se nic extra nehrálo, tak se zaměříme právě na krizi, která momentálně je v červené části Manchesteru a neustále se prohlubuje. Něco málo už jsme řešili v rozkecánu, ale na to se nepodívá úplně každý. A my, pokud se podíváme na současný tým, tak jsem přesvědčený, že se jedná o nejhorší Manchester United v historii. Minimálně co se týče éry po odchodu Sira Alexe Fergusona, je tohle 100% nejhorší tým. Za 7 let je to celkem smutný, protože neustále čekáte nějaký posun, nějaký progres, ale realita je taková, že i když se udělá jeden krok dopředu, tak následují dva dozadu a v United momentálně není pozitivní vůbec nic. Neexistuje absolutně nic, za co bych je mohl pochválit. Hra je extrémně nudná, bez jakýhokoliv nápadu. V základní sestavě hrají hráči, z nich někteří nemají ani na druhou polovinu tabulky. Tým je bez jakýkoliv koncepce a herního stylu. Neexistuje prakticky vůbec nic, za co bych je mohl pochválit. Jedná se o mix průměrných hráčů v čele s Pereirou, po kterém paradoxně drtivá většina fanoušků volala ještě za Mourinha, ale dnes mu nikdo nemůže přijít na jméno, ale řekněme si upřímně, že naprosto zaslouženě. Nedokážu si představit jediný tým v Premier League, ve kterém by hrál Pereira v základu na pravém křídle. Doslova žádný tým. Nevěřím, že by někde hrál na pravém křídle v základu, což je alarmující, protože nejhorší pravý křídlo v Premier League nastupuje v základní sestavě Manchester United. Nejhorší ze všech. I týmy, které hrajou o sestup, i týmy z druhé ligy, neříkám, že všechny, ale drtivá většina týmů z druhé ligy má lepší pravý křídlo. Tady už víte, že něco není v pořádku. Ale samozřejmě to není jenom o Pereirovi. Například takový Mata už několik let nemá co dělat v sestavě United a dokonce jsem si přál, aby mu neprodloužili smlouvu, jenže nikdo lepší v kádru bohužel není, respektive nikdo ho nekoupili. Lingardovi je 26 a pouze jednou v kariéře vstřelil více než 5 gólů během jedné sezony. Ofenzivní hráč, 26 let, ideální fotbalový věk a pouze jednou za jeho celou kariéru střelil více než 5 gólů v Premier League. To je šílená bilance na ofenzivního hráče, naprostej otřes. Rashford je naopak srovnávaný s Mbappem, ale ve skutečnosti nemá ani poloviční čísla. Ani nemusím ho srovnávat s Mbappem. Jo.
On má horší čísla než většina průměrných útočníků v Anglii. Pořád se bavíme o tom, že je talentovaný, což ano, je, protože je mu pouze 21 let, ale na druhou stranu už je v prvním týmu 5 let a pouze jednou dokázal střelit aspoň 10 gólů v Premier League. Jo, tuhle metu ale nikdy nedokázal překonat. 10 gólů v Premier League je jeho maximum za 5 let. 5 let je dlouhá doba, nebo minimálně 4 roky nastupuje pravidelně. A samozřejmě pořád je ještě mladý, ale v žádném případě to není někdo, kdo by měl gólově táhnout velký klub. A otázka je, jestli vůbec někdy bude klasický útočník, jestli on se nehodí spíš na křídlo. Kde mu celkem věřím, protože je pracovitý, vrací se i do obrany, ale na hrotu mě zatím vůbec nepřesvědčil. Martial, to je případ sám pro sebe, obrovský talent, ale nikdy nevíte, jak se vyspí a jestli bude mít vůbec náladu hrát fotbal. Jo, ve zkratce, navíc je často zraněný, takže ve zkratce v United nefunguje vůbec nic, v čele se Solskjaerem, který absolutně neví, co má s těmahle problémama dělat. Jo, kromě toho, že se usmívá, zatím nepředvedl vůbec nic. Žádná reakce na zápasy, žádný taktický prvky, žádná reakce na špatnou formu hráčů, prakticky nic. A pokud se v sestavě United něco nezmění, tak hrozí, že neskončí v top 4, ale dokonce ani v top 6. Což je klidně vzhledem k současným výkonům úplně v pohodě reálný. Brankářem v týmu kola bude Rui Patricio z Wolves. Proti Watfordu si připsal 5 důležitých zákroků a pomohl svému týmu čistým kontem ke 3 bodům. Pravý back bude jeho spoluhráč Doherty, který se z pozice obránce dokázal gólově prosadit. Klasicky předvedl vyvážený výkon jak v ofenzivě, tak v defenzivě a potvrdil, že je na něj dlouhodobě spoleh. Prvním stoperem bude Van Dijk z Liverpoolu. U něj už snad ani není potřeba nějak extra komentovat. Další čistý konto, znovu v roli absolutního lídra. Naprostá dominance ve vzduchu, když vyhrál 12 lavičkových soubojů. Zkrátka momentální defenzíva Liverpoolu je světová a klidně může být rozhodující v boji o titul, protože Liverpool góly zkrátka nedostává. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat objev kola Tomori a na levém beku se objeví znovu Peters z Burnley. Asistencí připravil gól na 1-1 a jeho tým sice dvakrát inkasoval, ale on si své defenzivní povinnosti splnil na jedničku. Ke dvěma vítězným osobním soubojům přidal také 2 vítězné hlavičkové souboje. Střed hřiště bude mít pod palcem režisér Jorginho z Chelsea. Proti Brightonu pro své spoluhráče dokázal vytvořit 3 šance a zároveň jednu branku sám střel, když proměnil pokutový kop. S úspěšností přihrávek 90% koučoval celou hru Chelsea přímo ze hřiště a pomohl k bezpečnému vítězství 2-0. Před ním nastoupí Ndombele z Tottenhamu. Golem na 1-0 otevřel účet zápasu a poslal Spurs do vedení. Jeho výkon ale zdaleka nebyl pouze o ofenzivním přínosu. 4x vyhrál osobní souboj a zastavil tak akce soupeře defenzivním zákrokem. Uprostřed hřiště si zkrátka zjednal respekt a ve 22 letech ukazuje, že Tottenham udělal parádní investici, když se ho v létě rozhodl koupit z Francie. I třetí střední záložník bude defenzivně laděný, takže tentokrát máme hodně bojovně laděný střed pole. Milivojevic z Crystal Palace je známý střelec pokutových kopů a i tentokrát dostal možnost se postavit k penaltovému puntíku. Nemýlil se a penaltu proměnil. Zároveň byl ale vynikající při bránění, když si připsal na standardních 6 zákroků a čistil střed pole. Pravé křídlo zaujme hráč kola Mahrez a na levou stranu jsem vybral jeho spoluhráče z Manchester City, Sterlinga. Proti Evertonu se také dokázal střelecky prosadit, navíc pro své spoluhráče připravil 4 šance, ale upřímně to z jeho strany nebyl nějak extra výkon, spíše těžil z toho, že většina ofenzivních hráčů měla špatný kolo, takže se dostal do týmu týdne i s takto sice dobrým, ale ne úplně extra výkonem. V útoku bude Harry Kane z Tottenhamu, podobně jako Sterling neodehrál sice nějak extra zápas, ale konkurence nebyla nějak velká, takže i s tím jedním střeleným gólem se dostal do týmu týdne. Co se týče celkového hodnocení kola, tak tentokrát všichni favoriti vyhráli, Liverpool, City, Chelsea i Tottenham odešli ze svých zápasů vítězně. Utkání Arsenalu s Manchester United se odehraje až dneska večer, takže uvidíme, kdo nakonec vyhraje nebo pokud bude remíza. Liverpool je tedy stále 100% a tabulku vede o 5 bodů před Manchesterem City. Chelsea i Tottenham se výhrou dotáhli ke zbytku pelotonu, který bojuje o top 4, takže se nám tabulka pomalu, ale jistě začíná rýsovat. Uvidíme, jak to dopadne s United a Arsenalem, protože oba potřebují nutně vyhrát, a aby zabojovali zase o top 4. No, vy mi můžete napsat, jak tipujete večerní zápas Arsenalu s Manchesterem United, kdo si myslíte, že vyhraje, případně kdo dá góly. Tipujte do komentářů, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.